Dobrý den, vítám vás všechny. Tak, je tu náš páteční čas a tak jako vždy, víte, co řeknu, předložím názor, vy sami máte svobodnou vůli a uděláte si vlastní. A dobře, tohle je dotaz. Procházím velkým sálem plným různých řečníků a hloučků, posluchačů. Vždy, když kolem nich procházím, volají, pojďte ke mně, řeknu vám pravdu. Když u nějakého zaslechnu, co mi imponuje, zastavím se. Po chvíli vždy ale zjistím, že s řečníkem nemohu souhlasit a jdu dál. Najednou slyším jednoho, jak říká, ptáte-li se, řeknu vám svůj názor. Mluví o tom, jak je možné skutečnost účinně hledat a občas přidá nějaký příklad pro lepší pochopení. Občas ale zaslechnu i výkřiky sousedního řečníka, který jakoby mluví o stejném, ale namísto metody chrlí divná tvrzení. Je zjevné, že se jen snaží přiživit na tom, co odposlouchal. Po chvíli ale začne útočit na řečníka, kterého právě poslouchám, křičí, že co pak neslyšíte, jak lže? Před chvílí říkal jiný příklad. A náhle vidím, jak někteří lidé v sále začínají slova křiklouna brát vážně. Některé to odradí a jiní se dokonce proti našemu řečníkovi začínají stavět. A dotaz. Co všechno je potřeba vzít v úvahu z pozice tohoto posluchače, jak na hledání přiměřené obrany napadeného řečníka, včetně jeho přínosu. Jakákoliv následná argumentace bude velmi pravděpodobně v zápěti zkreslena, zneužita. Navíc v dnešní době případné útoky ani nemají formu přímé řeči, ale na kterou by mohlo bylo možné bezprostředně reagovat. No, bylo jest a bude. Toto je přece obvyklá rovina lidské společnosti a v podstatě vždy tu máte ty, kteří tvoří a ty, kteří boří. A ti, kteří boří, se snaží vždycky přiživit na těch tvůrcích a to vždy s vlastními egoistickými zájmy, i když je často maskují ještě lépe, než ti, kteří jsou ti tvůrci. Rozumíte? Je to proto, že oni vlastně pracují z toho pohledu své jakoby postranní myšlenky, čili se snaží ty lidi manipulovat, dostávat je do nějaké roviny, která se, řekněme, některým může zdát, protože nedělíme si příliš velké iluze. Člověk není příliš schopen porovnat nějaké tvrzení nebo něco jiného, protože my lidé jsme za poslední historii tisíciletou nalítli už tisíckrát nejrůznějším, jaksi hlasatelům, kteří se pokoušeli nikoliv pro naše dobro, ale pro manipulaci zaujmout naši mysl. No a to vlastně dává i jisté varování. Vždycky najdete někoho, kdo bude myslet tak, někoho, kdo jinak. To je prostě přirozené. Podívejte se. Když o vás někdo řekne, že jste zločinec, no tak určitá část lidí začne uvažovat, zdali nejste zločinec. I když k tomu nebudou vůbec žádné důvody, anebo ty důvody budou zkreslené. Tak to funguje. Tak se dělá vlastně i veřejné mínění. Čili stačí mnohdy na někoho nakydat určité množství hnoje a on, ten hnůj, už potom pracuje sám. Je v něm teplíčko, že? A tak lidé zabili třeba Ježíše, úplně stejně. Byl to naprosto jaksi dokonalý zrod, naprosto dokonalá filozofie, všecko v pořádku, nebo co Mojžíš, Abraham. A jak to dopadlo?
No přece ho ukřižovali, zabili a ryčeli štěstím a radostí na tom náměstí, že ten prostě rušitel bude zabit. Ten dav řval, ukřižuj, ukřižuj. Byli nadšení doslova. A to ještě nadšení pro popravu, kterou dělá jiný okupant, který je vlastně použit a zneužit vůči Ježíšovi ve jménu tedy těch farizejů a těch, kteří nebyli schopni dát pravdu v jeho stupni. Ale tak to bylo i za minulých. Podívejte se, jak práskne s těma deskama vozem a jak tam, jak si řádí kalifáš a jak se za pár dnů ti lidé vrátí ke zlatému teleti. To je přesně totéž. Oni viděli zázraky, viděli nesporné důkazy, ale bylo to k něčemu? Přece vůbec ne. Velká část se jich vrátila k tomu, co znali, ale co bylo chybné a co ten přinašeč přišel opravit. Takže zlaté tele. No a jak to bylo ještě dřív? No, co si budem povídat? A ještě dřív, a ještě. Pokaždé to bylo tak trochu stejné, ale záleželo na dobových vlivech, které byly. Ježíš to měl nejtěžší, protože to byl konec platonského roku, čili zima, duchovní zima, a tedy byl zavražděn. Ti, kteří byli před ním, to také neměli lehké a vlastně dokonce všech těch šest posledních, už když se začala naklánět ta doba, to mělo velmi, velmi těžké. Bylo tam období toho jara a léta, no tak to bylo něco lepší. Takže bránit a útočit a tak dále. Podívejte se, jak se to říká, proti vyřčené pomluvě není obrany. Prostě je vyřknuta, pak už záleží na vaší etice, na vaší logice, na vaší schopnosti myslet. Jestli se necháte těmito často utrhačnými myšlenkami obhmouřit, nebo zda nikoliv. Samozřejmě do toho patří a priori neodmítání, ale chápání vlastně reálného stavu. Většinou ti farizejové vždycky se nemohou ani v nejmenším rovnat se zdrojem, který kopírují. A tak se vyžívají v nejrůznějších podrobnostech, detailnostech, jakoby výkladu. Je tam hodně rozumu, ale není tam nic podstatného. Čili jsou vlastně něco jako planý keř. No a záleží na tom, jak tato doba, nebo minulá doba, nebo jiná doba, měla nastavena ty, řekněme, vlivové komplexy, které buď to tuto věc dokáží nadlehčit, anebo naopak úplně srazit až na zem. Čili každý si udělá vlastní názor, ale každý za něj platí. Ten, kdo druhého obviní neprávem ve své mysli jen proto, že mu tady někdo něco našeptává, ten na tom není příliš dobře. Protože vytvořil reálné zlo, ke kterému byl vyprovokován, sice temnotou. Já nevím, třeba tohle z toho se těžko říká, ale když Zezulka odcházel, tak jednak teda řekl, že teda to předává a tak dále. A taky řekl, no Tomáši, nebudete to mít lehké. Ale vězte, buďte pevný, kdykoliv proti vám někdo půjde, je to černota, bez výjimky. A tak jsem se nestaral. Kdykoliv někdo takové něco dělá, no tak si vzpomnu na toho svého učitele a on měl vždycky pravdu. Úplně vždy. Takže není se vlastně dál o čem bavit. Kdo chce černého najíst, nají se černého. Kdo se chce najíst světla, nají se světla. Je to svobodná vůle. Je jisté, že obé nese svoje ovoce. Světlo, světlo. Černota, temnotu. Ale to tak bylo, jest a bude.
Od začátku covidu sleduji vaše působení a je to pro mě posila. A slavnostní zakončení pracovní části dne. Na což jsem tento duchovní obřad sledovala na stránkách Dub a nyní na YouTube, tam je vidět, kolik stovek nás je. Jako poděkování vždycky kliknu palec nahoru. Jen mě trochu mrzí, že počet těchto palců je nižší než sledovanost. Tak moc děkuju i takto. No, já rozhodně nebudu ten, který vám bude předepisovat, jestli máte klikat nebo nemáte klikat ty, jak se tomu říká? Lajky. Ano, lajky. To je zcela vaše svobodná vůle. A ostatně ani ten obřad není dělán proto, abyste jej nějak platili nebo tak dále. To prostě buď to uděláte nebo neuděláte a jaksi je to něco. Kdo takto činí, nečeká vděčnost, víte? Neviděl jsem to ani u Zezulky a snažím se to nevidět ani u sebe. Protože jakmile byste očekávali vděčnost, bylo by to vlastně špatně. Nebylo by to čisté. Bylo by to něco za něco. Tak pojďme dál. Je při nádorovém onemocnění nutné dodržovat ovocno-zeleninovou dietu? No to se zeptejte toho, kdo to hlásá. Já to rozhodně nejsem, ani Zezulka. A jestli se mi ptáte, je-li to vhodné? No, do určité míry ano, určitě. Pokud dokáže ta dieta jaksi sanovat ten organismus, tak ano. Protože pokud je to nejlépe v kvalitě bio, což je drahé, tak vám to nepřináší moc těch výdobytků moderní doby. Jsme moderní, víte? Toto je věda rozumu, doba rozumu. No, doba vědy. No tak hold. Některý plod, třeba kiwi, je kyselý, některý je sladký a tak dále. Nemusíte mít ani laboratoř. To je jistě subjektivní a naprosto nesprávné, že? Nejlepší jsou manipulované chemii nacpané potraviny. Tak se nám to někteří snaží představit, ale my s tím nesouhlasíme někteří. U té rakoviny je nejdůležitější, aby tam nebyly ty nejtěžší kancerogeny, tedy samozřejmě pyretické, tepelně vznikající jaksi deriváty základní látky, ať už jsou to akrylamidy u škrobovin, nebo ať už jsou to kouřové splodiny, které tady jsou velmi nebezpečné, nebo další, ať už jsou to některé benzoany, nebo jinak. Takže je to věc ze Zulkovy diety a tu najdete na internetu. Jak se lze přihlásit k jaksi elektronickému duchovnímu působení, to už teď dneska určitě ne, protože jsme před řípem, toto je, myslím, poslední přednáška vůbec a teď nás čeká skoro 14 dní přípravy, tady bude ta slavnost, tak to všechno musíme připravit, je to mnoho práce. Ještě v dalších dnech je poměrně plno, takže až tedy budeme někdy v dubnu nebo v květnu, tak tam by to bylo možné. Lze z dat narození poznat, zda se k sobě hodíme a být kladnou složkou tvůrčího díla, nebylo příliš obtížné? Byste se moc nehádali, myslíte? No, poznat to do určité míry je, akorát byste museli uvést celé datum, což jste neudělali, a kdybyste ho uvedli, tak já bych to asi neodpovídal. Protože bych to nechal na boží vůli, a tak si ty čumáčky svobodně, no, a třeba ne, třeba to bude dobře, nikdy nevíte. No. Když už se mi takhle ptáte, jistě, že tam jsou vazby. Ano, samozřejmě. Jsou vytvářeny, jistě, že ty osobnosti nemusí být úplně stejné, spíš ne,
A taky by to byla otrava, vidíte, kdyby jsme byli úplně stejní. A jistě, že vám život připraví překážkou dráhu, v které se buď to osvědčíte, nebo ne. To záleží na vás. Ono totiž ani tak nezáleží na tom, jak s čím vstupujete, ale jak s tím, co máte, pracujete. Kdokoliv může kterýkoliv z osudů prožít lépe nebo hůře. A to je právě to. My naštěstí vstupujeme většinou do svazku ještě mladí a neskušení. Je to tak. Jinak by listo vyhynulo. Pravděpodobně. Ale ono se to v podstatě tak koná i tím, že ta společnost, ta kultura vlastně se tomu příliš nevěnuje, ale zase jak to udělat, aby to nebylo předpisem, aby to nebylo mustování, ale aby to bylo k prospěchu. To je složité. Tedy vy musíte nechat pracovat osud. Co když potřebujete toho strašného chlapa ve svém osudu, protože se něco máte naučit, nebo naopak. A když to odstraníte, tak vlastně přijdete o jednu učební lekci. Daleko lepší je se s tím strašným chlapem sjednotit k dobru a k lepšímu soužití. No, takže nevím, asi bych neodpovídal víc. Pro odlehčení i poučení příhoda, no tak jsem s ní. Stařičký profesor, 90 let, podívejte, lékařské fakultě Univerzity Karlovy, přednášel studentům výživu. Člověk je z opice a má jíst to, co opice. Studenti se zasmáli a mnohým zůstalo toto poučení do života. Ano. My máme zvláštní stav. To, co je na vrchu, ta karoserie, ta je přece jasná. Vědecké poznání, založené na důkazech a tak dále. A když se podíváme do reálného života, tak to někdy způsobuje stavy, kdy třeba výzkumník nemůže publikovat svůj výzkum, protože v zásadě popírá dosavadní teorii. Měl jsem tu třeba významného fyzika a ten se úsměvem mi sděloval, jak ze svého mládí v experimentech dospěl tam, kam nesměl, a tak tyto práce nikdy nepublikoval, protože by se tím vlastně znemožnil v vědecké komunitě. Vy můžete zkoumat to, jako když říkáte, co máte, a když říkáte, co nemáte, tak máte problém, že? A to je i v té vědecké komunitě. Čili jsou témata, která jsou obecně přijímána a schválena. Jsou témata, která jsou za hranou, to se nesmí. A tak dále, a tak dále. A tak i někteří profesoři, kteří samozřejmě musí držet ten standardní, řekněme, projev, mají ve svém vnitřním světě často názory i trochu odlišné. Za svůj život jsem potkal několik takových významných mužů vědy, kteří jednali přesně stejně. Takže to byl zřejmě jeden z nich, člověk, který myslel. Dneska už to skoro není pravda, protože i opice se sparchantěly a začínají lovit i ty, které nikdy nelovili, začínají požírat maso a tak dále. Asi je k tomu hodná doba. Už jsem vám říkal, v Indii při těch cestách jsem viděl, jak Indové stonásobně zvýšili svoji spotřebu masa, tedy kuřat zejména, protože jim někdo vysvětlil, že proteiny jsou nezbytné. I když oni už tisíce let bez těch proteinů žili, ale prostě nějak je to oslovilo. Takže skoro v každé vesnici už téměř, nebo v každé, máte to popraviště, máte tam ty krvavé špalky a ty klece na ty kuřata a už tam jezdí ty autíčka s těma klecema, kde jsou narvaný ty slepičky. No a jde to k světlým zítřkům. Ale to je jejich věc. Já jim do toho mluvit nechci.
Tak počkejte, co budeme mít ještě tady? Posílám text z Wikipedie, odkud má otázka vznikla. Opravdu mohl tak duchovní člověk, František z Assisi, toužit po mučenické smrti? Nejsou v tom aspekty sebepoškozování? Cíleně vyhledával nebezpečí, s křížovou výpravou se dostal do Egypta, vypráví se, že se dostal až k egyptskému sultánovi, Al-Kamilovi, a hlásal mu evangelium. Ten byl Františkem tak zaujat, že ho navzdory všem zvyklostem nenechal ani mučit, ani popravit, ale v pokoji ho propustil. No vidíte, František. Co o Františkovi víte? Byl velmi skromný, dneska postavili nad jeho poustevnou obrovský chrám a je to docela velký kontrast. A čím se zapsal? Měl v srdci velkou lásku a to i ke zvířatům, které k němu chodili bezbázně. A nakonec tedy i sultán tomuto vlivu podlehl. Protože každý normální sultán a bylo by. Na to, když mu hlásí evangelia, rozumíte, on byl asi muslim, ten sultán, předpokládám. A tam moc pochopení, no, kdo ví. Ale je to podobné jako s Pilátem. Rodina Piláta, to byli vlastně příznivci Ježíše. Jeho žena velmi později hlásá evangelia taky a chodí do vzdálených míst. No a Pilát se pokouší, jak jen může toho Ježíše zachránit, ale nakonec ta síla té vlastní komunity Ježíše dosáhne svého skrze centrum římské. Či nakonec je Pilát přinucen, aby tedy konal. No, a tady je to podobné. Možná, že ta jeho snaha býti vlastně na špici těch nebezpečí je způsobena jeho vlastní, řekněme, povahou, protože on dokázal se vcítit jako jeden z mála lidí dodnes. Víte? Když se podíváme, z kolika milionů se najde jeden, ke kterému by přišlo zvíře bez obavy a s láskou, tak to je odpověď. U něj ano. Takže to soucítění nebo schopnost vhledění se do nějakého děje se projevila i u případu Ježíše. Někdy tito lidé, kteří mají tu schopnost, dostávají to, čemu se říká stigmata. A tak se objeví na jejich těle rány, které ovšem ve své podstatě nemají nic společného s Ježíšovým ukřižováním, protože žádný rozumný člověk se přece nebude ladit k tomu, když někoho vraždějí. To je vražda. To není nic jiného. Je to normální, sprostá vražda. A ta velikost je samozřejmě v tom podstoupení. Ale je to vidět na tom, že vlastně často ty krvavé rány, které zde jsou u těch dalších, jsou v jiných místech, než bylo původně křižováno. Platí to zejména pro nejčastější případ, a to jsou ruce, většinou krvácejí stigmatizovaní s rukou, ale Ježíš byl křižován zde do destotova bodu, tedy do zápěstí. Má to velmi logický důvod, Římani byli zkušení, on by se vám utrh, kdyby to bylo tady. No, takže tak. Lidi jsou šikovní, hodně. Takže možná, že bych viděl tento důvod. Vlastně ta schopnost pronikat do stavu čehokoliv, kohokoliv, velmi hluboce. A to už jsme měli několikrát. Od letošního roku je povoleno do potravin přidávat stvrčky. Proč byl vybrán zrovna tento brouk, respektive jaký je v tom záměr? Četl jsem například knihu od abetiše Hildegardy, kde se rozebírá, jaký je rozdíl v tom, když se sní vrána nebo slavík.
To je podstatný rozdíl, bude i v tom, když člověk pozře zrovna cvrčka a ne třeba tesaříka. Má cvrček nějakou vlastnost, která je právě za tímto účelem žádaná? Nevím, těžko říct, možná ano, možná ne. Je to trošku nápadné, jak si ta trochu až, řekl bych, násilná podoba, protože podívejte, jak si vždycky najdete skupinu lidí, kteří dělají to nebo ono, takže tady jistě budou i lidé, kteří budou chtít jíst třeba ten hmyz, ty brouky, ale to, co mi připadá nápadné a podivné, je to, že je to uzákoněno v čase, kdy všichni v Evropě nejedí brouky, a je to uzákoněno jako, rozumíte, standard. To je přece divné. Není tady nátlaková skupina, která řve po náměstích, my chceme jíst brouky. Nic takového jsem neviděl. Tak jaký to má důvod? Obilí, no, ještě pořád máme. Je to tak. No, ale je to pozitivní. A víte v čem? Protože se domnívám, že se v brzké době naučím péct rohlíky a chleba. Což je zase další dovednost, kterou člověk získá. A každá dovednost, kterou člověk získá, je dobře, ne? Co říkáte? Doufejme, že regulátor zajistí, aby tyto potraviny byly označeny a v tom případě si budeme moci vybrat. Já jako vegetarián 40-50 let nebo kolik, tak samozřejmě netoužím potom pojídat jakýkoliv hmyz. Požírat to by byl dravec, že? A jelikož nejsem dravec, tak ten hmyz můžu maximálně pojídat. Ale byli to hmyz, tak ho vlastně, no, dobře. Prosím. Aha. A dívala jsem se na to složení správně, jo, to je tam mouka a blablabla, a potom na konci byla proteinová moučka. Jaká? Proteinová moučka. No vida, tak to už máme. Myslím si, že ta snaha zakrýt, i možná toto by mohla být snaha zakrýt vlastně pravý stav věcí, je dalším důvodem domnívat se, že celá ta akce je poněkud podivná. No, kdo ví. Každopádně budu tedy si pořizovat lupu a budu více číst obaly, složení. No, je to složité. Zajímavé je to i v tom, že tomuto posunu nepředchází tělostřelecká příprava, tedy kampaň. Rozumíte? Většinou se to udělá tak, že se udělá kampaň, lidi s jásotem potom vstupují do brány, která se otevře, protože jsou přesvědčeni, že to je správně na základě té kampaně. A věc se rozšíří a stane se obecně běžnou. V tomto případě, je-li to pravda, já to nevím, musím si to ještě ověřit, v tomto případě by se celá věc konala jakási ponorná řeka Punkva. A to je trochu ještě podivnější. No. Ano, to je pravda, ale v podstatě to nevzniká z lidu přímo, protože většinová společnost jistě netouží potom míst červy, nebo ano, tak schválně, kdo z vás by si teďka dal červa rád? Takhle se zvedá ruka, kdybyste chtěli, tak můžete. Nevypadá to, ale vy jste vzorek, který není úplně relevantní, jste na přednášce pana Pfeiffera, což znamená, že jste manipulováni, indoktrinováni a co jste ještě, no. Takže dobře, kdybychom to udělali na ulici, možná kdybychom získali nějaké množství rukou, kterým by to bylo jedno, ale
chybí tady to zdůvodnění, aby to bylo dobře, rozumíte? To mi je podivné. To je normálně, se vždycky začne prostě zvýrazňovat, v čem je to úžasné. No, dnes ne. Divné. To u nás čeká v budoucí době. Když se to provalí a lidé začnou tedy být neklidní, tak vystoupí několik zástupců nějakých institutů, kteří vysvětlí lidu, že právě tato moučka je skvělá. No, je skvělá, ale má to drobné vady na kráse. Spočívají v genetice, spočívají také ještě v jiných oblastech. Pro nás vegetariány je jeden z argumentů taky to, že v podstatě, když získáte ten svůj pecen chleba, no tak jste nezavraždili nikoho. Když získáte pecen chleba s cvrčkama, tak to jsou možná tisíce životů, které žili, vnímali, cítili a nakonec byli zavražděni nejrůznějším způsobem. Nevím, jak to chtějí dělat, jistě humálně, kdo ví, kysličníkem uhličitým, jako slepičky nebo jinak. A tím pádem bude všechno v pořádku. Možná, že některé komunity budou praktikovat i duchovní obřad, jako ti řezníci, co prováděli duchovní jatka, vzpomínáte, to je několik let, a on se vždycky pomodlil, poprosil zvíře odpuštění a opraštil za ucho. No, což jistě z pohledu zvířete bylo opravdu humální. Někdy by někdo chtěl praštit za ucho a přitom se pomodlil, tak hned to vnímám jinak. To já, člověka, je v těle nebo mimo tělo? Je vůbec v prostoru a nebo mimo něj? Ha, to je velmi těžko uchopitelný díl naší bytosti. Ona může být kdekoliv, ano, jistě. Nemusí být jen v těle, to budou vystoupení z těla. To poznáte. Až na své duchovní praxi přijde doba, kdy budete vystupovat ze svých těl, a to zcela pravidelně, tak uvidíte, že to má skutečně reálnou podstatu. Je to velmi, velmi názorné. To není jenom jako, že nějaké prostě, ne, ne, ne. To je se vším všudy. Čili běžně jste zapojeni do svých těl, vaše vědomí, mens, duše, hmota a vaše energie tvoří to, čím jste, tak jak se vnímáte. No a někdy vzácně je nutné, aby vaše, řekněme, vědomí vystoupilo z těho těla. Už jsem vám to tady kdysi popisoval, jak to vypadá. A je to vlastně velmi překvapivé, protože ten stav je nesmírně jiný, než ten, který máte teď v téhle chvíli. Zmizí veškeré vnímání tělesných funkcí, které nevnímáte, protože jste si na ně zvykli. Prostě vy to nevíte. Vy vnímáte každý tep srdce, každý pohyb žíly, cokoliv, peristaltiku ústřev, úplně všechno. A to poznáte teprve tehdy, když z toho zděla vystoupíte. Do té doby to nevnímáte. Je to automatismus. No a pak najednou je tu tedy vědomí, které je svobodné, volné, do určité míry, záleží potom zase na stupni toho vystoupení. Většinou to zůstává vlastně v jakémsi zaparkování poblíž. Je tam spojnice mezi tělem, hmotou a duchem a vzácněji to potom jde dál. Samozřejmě také není nikde jaksi příliš vítáno, kdybyste nenašli cestu zpátky do svého těla, že? To se například týká hypnotických postupů, kdy ta duše je vlastně z toho těla vymístěna na základě nějaké vůle, nějakého třeba hypnotického příkazu. A pokud ten člověk není schopný a není znalý, tak by se mohlo stát, že ta duše se nemusí vrátit. Ale je to opět velmi vzácné, protože zase i ti, kteří pracují, nejsou často tak silní. A byli tuším, když jsem četl, už je to dávno strašně, to už nedokážu ani identifikovat, že byly snad i případy, kdy se ta duše vracela poměrně dlouho. Jinak, duše jako taková je opozit k hmotě. A tedy nehledejte hmotné souvislosti s vaším duchem. Nejsou v těle žádné tajné komůrky, kde je duše uskladněna a tak dále. Vůbec ne. Nic takového. Je vlastně všude přítomně prostoupena vaším tělem,
a vaše tělo tímto. Jste jednotou. Živá bytost našeho druhu je takto konstruována. Ale i naši příslušníci někdy v některých dobách anebo v některých místech, jak si tyto oblasti zkoumali a praktikovali, je to hlavně Tibet, dodnes už ne tak, ale přece, ale byly to zejména velké kultury a civilizace minulosti. Pohybovali se tam a v těch oblastech, o kterých dnešní prý osvícená doba ještě nemá ani potuchy. Ještě ani neobjevila, že tyto fakta existují. Takže ano, je tam i tam, jak je potřeba. Když budete odcházet třeba s doktorem Moodym, tak se odstete u svojí sestry 400 km daleko, která právě dosedá do svého autíčka a jede si nakoupit. A vy ji vidíte do všech detailů a pak to, když vás vrátí do života, popíšete a on se to zkontroluje, to úplně přesně tak. Čili ten vnímatel tam byl. Odtud je jenom kousek k takzvaným spáčům, které využívají armády a jsou to ku podivu vojáci, kteří mají za jediný cíl vlastně zjišťovat to, co protivní strana dělá, kde je a tak dále. Čili jsou to programy, které se k vám příliš nedostanou, protože je to tajné. Můžete. Když říkáte duše, tak nemyslíte vnitřní bytost. Duše. Nevím, jestli bychom mohli dát rozdíl nítko mezi duší a vnitřní bytostí. Duch má jednak svoji vlastně jednu rovinu paměti a to je hmota, mozek. To je počítací stroj. Když vás praštějí, nic nevíte. Hotovo. Ale pak jsou tu samotné, tedy registry duše. Čili to, co souvisí s jejím životem, a to je vědomí, to je pravý význam, a také podvědomí. A v konečném důsledku i nadvědomí, ale duše si neuvědomuje, že má toto propojení, že ještě nedospěla do stavu, kdyby se mohla třeba vědomě spojovat s obsahem podvědomí, to je málo kdy, a natož s obsahem nadvědomí, což je jaksi násobně vyšší rovina, tam je vědomí všeho a všech. Takže k podvědomí se dostáváte jen nepřímo často, nějakým, řekněme, tušením, nebo někdy je ta bránka otevřena, někdy ji otvíráte sami násilím, což není dobře, což třeba může být holotropní dýchání. Čili způsobíte tak velkou vibraci ve svém těle, ten dech dělá vlastně kmit vašeho těla, nastavuje hodiny toho těla, a vy to tak rozdýcháte, až prorazíte tu hranici mezi vědomým a podvědomím, což mnohé může zajímat, ale má to svoje rizika, protože ve vašem nitru jsou uschovány věci, které mnohdy nejste schopni přijmout. Nejste schopni je žít. Jsou to dávné minulé zkušenosti nebo životní děje, které ne vždy a tak dále. Čili jistě, že by to bylo bezpečnější u někoho, kdo je osvícený, a kdo, ale i on, pokud to bude mít nastat, nastane. A pokud ne, nemá to hledat příliš aktivním násilím. No, ono tu máme duch, hmotu a duši, tedy sílu, která toto potenciuje a která vlastně provází život toho útvaru. Protože co je to platné míti hmotu, co je to platné míti ducha, pokud nemají tu sílu, která je realizuje. Čili podílí se na pochodech a procesech, které probíhají v hmotné i duševní části a tak jsou současnou nedílnou částí těch životních projevů. Bez nich by život prostě nebyl. Když ztratíte tuto část, no tak zemřete.
protože vaše tělo přestane pracovat, vaše buňky přestanou pracovat. Oni jsou jaksi zásobeny mitochondriemi, ale i jinak. A jestliže například nebudete spát a budete, řekněme, že se dlouho takto, tak to taky skončí špatně, vidíte. To je pro tu duši. Když nebudete jíst, no, tak samozřejmě se vaše tělo bude chřadnout a nakonec umře. Čili, když odcházíte z těla, tak se vlastně odděluje ta část, která je tou silovou kostrou a tou duševní částí, a tady zůstává hmota se svojí částí energetickou nebo silovou. A jelikož tam chybí již ta, řekněme, provázanost těch řídících procesů a pochodů, no tak začínají se ty buňky rozpadat, samozřejmě nedostávají kyslík, nedostávají živiny a nastává proces tedy rozkladu. No a nakonec ta hmota zmizí zcela a jelikož máme svět duální, tedy dvojný, napravo nalevo, tak zase ta druhá část je přesně opačná. Čili tuto část nelze zničit, nelze ji jakkoliv po smrti jaksi chápat jako mrtvou, naopak. Vždycky tu jsou ty opozity. A to je na tom světě krásné, protože vám to dovoluje i vlastně cíleně hledat a přesvědčovat se o tom, zda ten názor je správný a jestli jsou pro něj nějaké důvody. A takže když znáte jakoby kostru, tak se můžete pohybovat už ne jako slepec, ale jako člověk, který hledá cíleně ve svém výzkumu, ve svém hledání nebo ve svém lidském přemýšlení. Tak. Na jedné vaší přednášce jste řekl, že jsme závislí na celku, na jeho stavu, a to mě trošku jde v rozporu s tím, co říká většina duchovních mistrů. A to, že u konce duchovní cesty už opouštíme vše, i to lpění na tom, se sem vrátit. Jak to tedy ve skutečnosti je? Končí naše cesta tím, že už jsme vším a zároveň už nemáme žádné pocity ani touhy, jenom prostě jsme? Plujeme jako bílá oblaka bez tvaru a bez cíle, jenom tam, kam právě vane vítr? Děkuji. Řekl bych, že z části těchto výkladů je neporozumění a z části je mámení. Mnoho takzvaných duchovních mistrů V té otázce je nepochopení. Čím jste výše, tím víc jste blíže všem, ale jinak. Vy jim nebudete utírat nudle, když budete na vrcholu, ale budete dělat něco mnohem důležitějšího. Na počátku konáme a to konání je dobré i zlé. Jak vysoko stojíme, tak přibývá světla, taky ne vždy. Cesty zboží jsou velmi rozdílné. Ale nakonec musí to tvůrčí dílo, které vzniklo z jednoty, z podstaty, z Boha, být opět dovedeno do absolutní rovnováhy. A to nelze udělat tak, že budete tady hmotně něco dělat, to je úkol pro jiné. Ti, kteří jsou v té poslední čtvrtině cesty, vlastně dokáží významně vyrovnávat ty všechny hříchy lidstva. Tím, že jsou a na konci jsou zcela rovnovážní a splynou. Ale to neznamená, že jdou od nás. Zezulka, Ježíš, Možíš, Abraham, všichni ti ostatní jsou toho důkazem, protože necítí být se tak velkými, aby nešli pomoc svým nejmenším bratřím. Je to jasné? Čili dokonce i z té vrcholné pyramidy, z toho špičky, a je to zákonité, zákona duality,
musí přijít i přímé spojení. Je to sice potíž, protože ten člověk tomu těžko rozumí, těžko to chápe, ale musí to tak být. Musí to být pomoc. Takže je vzdálen. Víte, někteří takzvaní duchovní mistři se snaží vytvářet aureolu své dokonalosti, výjimečnosti a jiné věci a oni už. Těmhle já říkám ušáci. Ale sám život, každý jeden jeho kousíček je Bůh. A vaším smyslem je být kladnou složkou. A to může mít mnoho významu. A tak nechtějte, aby mravenec posuzoval slona. Je ještě příliš malej. Nedopuste, aby mravenci posuzovali vás. Žádné pocity, to je úžasné. To je dekadentní filozofie, a víte proč? To je smyslem vašeho vývoje, je přece nezničit dosavadní cestu, ale rozvinout ji. Tedy samozřejmě, že v těchto vysokých stavech jste nejvyšším výrazem pro sjednocování, tedy lásku, která nemá hranic, která chápe vše, protože my jsme všichni jedno, vznikli jsme z jednoho ve všech svých odstínech a ve svých chybách i prospěších. A tak? Jo. Budeme asi ještě chvíli pracovat na tom, aby jsme se zbavili svého primitivního člověka. To je ten, který neustále něco odsuzuje, pro něco se nadchává a něco miluje, něco nenávidí, není schopen pochopit ani přijmout, bojuje, jistě, že se musíte chránit, o to nic. Ale boj pro boj vychází jen z primitivismu. Ale ten může být taky zákonitý. Náš druh ještě není moc vyspělý. Je velmi primitivní. Velmi. Ale aby jsme to pochopili, museli bychom výš. Což je problém. Taková ta naše lidština. To pro ty velké asi je docela úkol s tím žít a no, nechme to. V každé době máte příležitost si zažívat tyto věci. V každé době. No. Když jste nejvyšší, tak jste vším. Každým chtěním, každým vědomím, každým mrakem i nemrakem. Vším. Celým tvůrčím dílem. Je to přece logické. Ten začátek vznikl z něj. Rozdělením vznikla mnohost a posléze i to, co vnímáme jako vývoj a cestu zpět. Na konci musí být opět jednota. Na začátku je nekonečné vědomí všeho. Na konci rovněž. Bez výjimky. Nepochopitelné. Ani nevíte, o čem to mluvím. Vidíte nejbližší milimetr. Já to mluvím o nekonečno. To se nedá pochopit lidsky. Natož mistrovsky. Rozumíte? Nejsme tu proto, aby jsme zrušili myšlení pro Boha. Koho tohle napadlo? Jsme tu proto, aby naše myšlení se stávalo stále dokonalejším a hlubším a silnějším. Stejně jako naše cítění. Hodně mongoloidů se rekrutuje z těch, kteří tato cvičení dovedli ke konci. Byli tak dokonalí,
že skutečně zrušili svůj menc. Je to typická destrukce, jak už jsem řekl před chvílí. No ale člověk to musí vyzkoušet. Kdyby to nevyzkoušel a byl k tomu laděn, tak bude něco scházet. On musí najít tu cestu, že to tudy nevede, že je to špatně. No. Později dostanete pro svoji cestu a práci vždycky dostatečnou pomoc. Každý z vás je jiný, někdo na začátku, někdo uprostřed, někdo už navštívil vysoké. A podle toho bude vypadat i ta cesta, i vaše tušení. Bude to jenom tušení často, vy nebudete vědět. A pak jednoho dne se to zas posune. A když bude důvod, tak ten velký dárce osudu způsobí zázrak. A nějaký velký vám umožní, abyste vystoupili z těla a zažili to, o čem tady mluvím, jako realitu. Ale Zezulka vždycky říkal, že všichni mají stejnou cenu a že není vyšších ani nižších, že každá bytost, každá životní částka, nakonec i každá neživotná částka, mají stejnou cenu. A dělat si tu soutěž, kterou lidi tak rádi dělají, že to je známka právě toho propadu. No, tak víc nemůžeme, no, tak to tak je. A vždycky, když se něco takového stane, tak musíte zůstat pokorní. Mně v Indii říkají bába. No. A to nenosím šátek. Ale přitom já jsem já. Rozumíte? A co kdo říká, ať si říká. Chci se zeptat, zda má na nevtěleného po opuštění těla vliv to, zda jeho rodina dodrží jeho přání ohledně pohřbu. Když si nepřeje kremaci, ale uložení do země, rodina stejně tělo spopelní. Nebo už je to duši jedno? Mělo by být, ale mnohdy není. Duše často lpí na věcech hmotných, na svých tělech nebo na čemkoliv jiném. A tak někdy to může být problém. Může vás chodit strašit, třeba. Ve skutečnosti je úplně lhostejno, jakým způsobem se buňky a atomy vašeho těla vrátí do nekonečného koloběhu přírody. Je to lhostejné. I snaha zachovat si věčnost tím, že někoho balzamujete, nebo jinak, je něco, co rozhodně nemá ale zhola nic společného s normálním rozumem. No. No, podívejte. Tak ty mumie tady máme 3000, 4000 let. Teďka jsme je vykopali, dali pod rentgény, tak uvidíme, jak dlouho nám ještě vydržej. No ale i kdyby jo, no tak co tím změníme? Duše má svůj hmotný příbytek po zrodu. A ten příbytek každá slušná duše opustí, když umírá. A to zpravidla, řekněme, poměrně záhy. Ty případy, které vidíme třeba u Padre Pia nebo jiných, Terezy Neumannové, ne, tam ne, u jiných, tak ty zase souvisí s trochu jinou podobou. Nedochází k rozpadu a rozkladu těl. Myslím si, že byly popisovány případy 900 let někde v Číně, nevím to už přesně. To má ale své konkrétní důvody a není to rozhodně tedy případ, který je běžný. Měli bychom asi ctít tu vůli toho zemřelého a pak je to ještě strašně složité. Část z nich nepochopí, že zemřela.
Část z nich teritoriálně chrání svoje místo. A tak, když tam přijdete jako vetřelec do toho jejich, tak vás chce vyštvat. Část patří naštěstí, ta menší část, daleko malá část, mezi ty lidi, kteří pracovali ke zlu, k temnotě, temní, černí. A tak tedy tato nepatrná část chce způsobovat zlo. Jiná část se chce pomstit svým, řekněme, vtěleným nepřátelům, či jinak. Je to velmi pestré. Normální je odejít za světlem a pokračovat s Boží milostí v tom, té cestě toho života bez překážek. Často jsou to ale překážky, které trvají desetiletí i staletí. Tak se snažte, abyste nemuseli na svém paneláku v jižním městě se producívat laňtuchu ještě dalších 500 let. Jednak tam nemají cimbuří, ale antény a tak dále. Mohla byste se ptát? Jistě. A tady v tom případě neexistuje, je pořád svobodná vůle té duše. Není tam už vliv toho světla, kde ten člověk je vlastně mezi? Samozřejmě, že je to, řekněme, to, co chápete jako to světlo, čili řekněme, vysokou entitu Boží, ale ona je osudem. Čili jestliže konáte to, co vás poškozuje třeba, vzpomeňte na náš domov, a dáváte si v neděli ten doutníček a ten koňáček, no tak po smrti jste mezi sebe v raji. A ptáte se, proč já, významný a jaksi lékař, a dostanete odpověď, ty jsi nevědomý sebevrah. Víte, kolik dnešních lidí skončí v této oblasti, než se s ní zase dostanou? Neuvěřitelné procento. Víte, kolik lidí tady dodává svým tělům alkohol jako nervový jed? Kolik lidí kouří tedy, já asi budu do toho očistce asi jenom trochu, kde jsem kouřil do svých nějakých, no. A ten alkohol byl ještě méně. Ale tohle je pravda života. Jenom ji nesmíte většinově vědět, protože byste jinak se jen ukáznili, přestali byste kouřit a přestali byste pít alkohol a to by nebylo čisté. Že to bylo ze strachu. Nebylo by to vaše rozhodnutí a tedy by se vlastně nezměnilo nic než to, že byste to nedělali. Ale chtěli byste to dělat, kdybyste to nevěděli. Takže stejně jako se musíte naučit, jak se chovat ke psům, že do nich nekopete, tak se musíte naučit chovat i k sobě, že tedy neotravujete svá těla, neníčíte je, protože to je úplně stejné. Člověk, který touto školou života prošel, tak toho už většinou ani nenapadne, aby něco takového dělal. Ale těch taky moc není. No. Kolik z vás nikdy nekouřilo? Ukažte se. No, no moc vás není, ale jo. Jo, taky se to počítá. No tak vy už jste tímto prošli, no a my ostatní čekáme na výsledek. Když není čas, tak proč stárneme? To záleží na tom, jak byste dlouho chtěl žít, nebo chtěla. Protože jak si v rámci normální odpovědi by se jednalo o 300 až možná více než 1000-2000 let. To je doba, která je dosažitelná lidským tvorem jeho životu. Těch 300 zcela běžně. Jenomže ne v téhle té části období. Tady jsou již všichni vlastně zmutováni, jsou všichni poškozeni nesmírným způsobem. A ti, kteří žijí lépe, no tak během několika staletí se dostanete na průměr 120 let. I víc. Když budete žít ještě lépe, to znamená, použijete výživovou vědu a vědu duchovní a jinou, tak se vám může stát, že budete žít opravdu velmi dlouho. A teď je tu ještě dvojí pohled. Vy můžete žít i déle proto, že jíte zcela vyváženou stravu, která vás nezatěžuje, dává tělu vše, co potřebuje, a tedy tělo se nemusí s tímto vyrovnávat, je to prostě jen a jen prospěch. Tak to je jeden pol. A druhý pol je potom třeba v duchovních praktikách, kde ti lidé při svých cvicích dosahují třeba výrazného zpomalení metabolismu a jsou schopni žít třeba bez kyslíku a potravy měsíce
a tak dále. No, to je zase ten druhý pól a pak jsou ještě další, jistě nesmí zapomenout na zázraky. Víte, to je takové slovo, které je skoro až neslušné. Zázrak je něco, co zdánlivě vlastně porušuje ten přírodní řád a zkušenost, ale pomyslete, že zatím všechno, co máme, vychází jenom ze statistického zhodnocení toho, co máme. A tak, jestliže dneska považujeme těch 75 za normální věk, protože jsme všichni nějak v té statistice zahrnuti, nebo 80 asi ne, tak ale, když tento výzkum uděláme v jiné populaci, třeba u těch Hunzů v tom Tibetu, no tak tam budeme považovat za normální věk těch 110 nebo 120 let, bude to vnímáno jako norma. Totéž platí o biochemických hodnotách. Většina biochemických hodnot člověka byla vytvořena na základě vlastně zkušenosti. A tak často mezi tím, co je nemocí, tedy projevem nedostatečnosti nějaké látky v těle, a normálním stavem je ještě šedé pásmo, kdy vy můžete být pod, řekněme, tím průměrem, který je hlásán, ale ještě pořád jste zdraví. Platí to třeba pro železo nebo pro některé jiné prvky. Takže buďme dál. Proč stárneme? Protože se to musí. A jsou to organismy, které nám ukazují, že stárnutí může vypadat i jinak. Máme tady ty telemery na koncích našich, tedy DNA šroubovic a další, jistě se objeví další a je reálné, že objevíme i postupy, které stárnutí velmi zpomalí. Protože jestliže něco je možné v duchu, tak to musí být možné i ve hmotě, víte, to je ten zákon duality. No a počkáme si. To je hloupé se toho času dožít, když je vám 80. To potom nestárnete ve 80. No. Bylo by lepší se té zázračné pilulky dožít v nějakých 30. To by bylo lepší. No a teď tedy, jak je to s tím okolím? My žijeme a už musím končit. My žijeme a něco nás provází, někdo nás provází. Jsou tu nějaké vztahy, nějaké různé okolnosti, řekněme společenské, životní, jiné. A ty se mění. A tak v podstatě s mým způsobem ten proces musí být taky více celospolečenský. Občas zase se může stát, že někdo překročí tento rámec a žije déle, velmi déle. To ještě pořád, ale aby to byl celek, to už je trošku problém, protože dokud tam není jakoby ta souhra všech těch aktivistů, tak zase, no, bude to osud, no, tak si počkáme. Tak se těším na dalších 1000 let našeho života a uvidíme. Tohle hmotný rozum nemůže pochopit, víte? Ten je zařízen na jednu oblast a tu poznává správně. A zase ty druhé oblasti mají paradoxně ty výsledky jakoby opačné, ale to není pravda. Je to jen vlastně stejná věc na dvou polech. No. No a to je všechno. Pojďme se rozloučit. To je hezký dotaz na příště. Moc hezký, no. S
ním souvisí, já ho ještě přečtu. Musíte všichni domů už? Je to asi 6 let, kdy jsem se nad ránem probudil vedle své dcery, tehdy asi 2leté, a vnímal jsem její zvláštní napojení k vesmíru. Vypadalo to jako jasně zelená šňůra, která pod úhlem asi 45 až 60 stupňů procházela stropem. Vnímal jsem i zvláštní zvuk, který toto napojení provázel, jakýsi šum. Překvapil mě vnitřní klid, jako bych to znal, přestože jsem o tomto v životě zažil poprvé. Možná jsem cítil nějakou věčnost, vděčnost pro svou dceru. Myslím, že se mi to nezdálo. Mohl byste k tomu něco? Jen tolik, že jste to už znal. A souvisí to s ději, které nepocházejí z této země. Tak. A jdeme na závěr. To byla Kubišová? Byla. A, dobrý. Tak s pomocí Boží, přátelé. Tak se těším na 30. Ať se vám hezky vede. No a pak už zase budeme pokračovat, snad doufám, nějak dál. Hezký den a nashledanou.